V lesoparku se 30. dubna sletly čarodějnice. Další tradiční akce se uskutečnila u místního koupaliště a to bylo stavění máje. Ako band Klimkovice oslavil jubileum a vedení města uctilo památku obětem druhé světové války. Zdravím vás z Klimkovic a vítám u zpravodajství. Dobrý den. Vážení občané, nacházíme se před Klimkovickým zámkem a konkrétně před památníkem obětem druhé světové války. A dnes máme den, kdy si připomínáme výročí osvobození města Klimkovic a jsem rád, že můžeme aspoň v krátkosti si připomenout tento den, kdy město Klimkovice se osvobodilo od okupace a začala úplně nová éra města Klimkovic. Věříme, že si i vy připomenete tento vzácný den a věříme, že oběti, které při osvobození tady byly, nebyly marné. Dubna ožívají a setkávají se i čarodějnice. Děje se tak na Filipo-Jakubskou noc. Tento den je spjatý s pálením ohňů a vírou v tyto nadpozemské bytosti. Naše akce už trvá od roku 1999. V našich čarodějnických rocích je to 10 na minus 12 megafurtu. Čarodějky se setkávají v lesoparku v blízkosti klimkovických sanatorií. A děláme hlavně zábavu pro děti a potom se přesuneme do místního šenku naší blízké kamarádce Raškovně a tam potom upálíme naši kamarádku Gertrudu Bradavičnatou a zakončíme tak celé veselení vlastně smutnou celkem, že zprávou, no. Tak říkal, že jsem testový čarodějnice. Tak jsem byla pyšná. Pro děti máme krásné ceny za soutěže, které jsou velmi snadné. Vždycky napečeme perníčky. Jedna naše příznivkyně letos udělala spoustu krásných, jakoby plišáků háčkovaných, takže je to opravdu úžasné. A můžou se těšit na malování na obličej, máme fotokoutek, máme takové veselé prostě soutěže. Akce je hlavně určena pro děti, které jsou menší a cílíme hlavně na děti v lázní, které se sem přijeli léčit a pro které je to určitě zpestření tady toto odpoledne. Areál u koupaliště se zaplnil místními, ale i přespolními při oblíbené události. Dnes tady máme tradiční akci stavění máje a beltaňský oheň. Počasí nám vyšlo, je nádherné. Vidět, že návštěva bude taky určitě rekordní a těšíme se, že vše dobře dopadne. Máme krásný kulturní program. A co si každý účastník bez pochyby nemohl nechat ujít? Tak samozřejmě stavění májky v 18 hodin, jak dětské, tak dospělé. Symbol lásky, plodnosti a mládí, to je význam májky. Je ale také považovaná jako strážce obce. Nejčastěji se májka staví 30. dubna a nejinak tomu bylo v Klimkovicích. Pak bude čarodějnické vystoupení, jak pěvecké, tak taneční. Pak zapálíme vatru a večer bude DJ hrát až do půlnoci. Máme tady spoustu doprovodního programu.
Děti si zde mohly nechat pomalovat obličej, zastřílet na terč, ale i zahrát jiné různorodé hry pro malé i větší. Který pro děti dělá Mozaika Klímkovice, Střelecký klub a skauti. Máme tu 7 dětí a 5 dospělých dobrovolníků. Skauti dneska pomáhají spíše s organizačními věcmi. Zatím jsme vázali majku, stužky na majku a budeme se starat o vynášení košů. A krom toho jinak jako ještě budeme vytyčovat, kde ta majka, kde lidi nebudou stát, budeme vlastně pomáhat celkově, jakože se stavbou majky, pomáhali jsme se stavbou tady hradu, budeme pomáhat vlastně při dohořívání ohně, kdy budeme vlastně hlídat, aby vlastně tady byla dodržena bezpečnost a celkově vlastně budeme tady dělat takovou tu drobnou pomocnou práci. Veliké poděkování patří všem, kteří se podílejí na organizování akce a hlavně na zajištění občerstvení. A to je tělovýchovná jednota Klímkovice, Mozaika Klímkovice, hostinec u Feldu. A taky bych v neposlední řadě chtěla moc poděkovat všem zaměstnancům technické správy, který celý tady ten náš areál na akci připravili. V pozadí už můžeme slyšet Dixieland Jazz Band z Jisterníku, který bude hrát až do doby, než budeme stavět majku. Začátky akobendu Klímkovice se váží k roku 2013. Do té doby jsme byli jako dva samostatné soubory. Flétnový soubor a akordeonový soubor na základní umělecké škole v Klímkovicích. No a po absolutoriu našich žáků jsme se rozhodli, že vlastně akordeony a flétny spolu krásně znějí a že by bylo škoda nepokračovat tady v této činnosti. No a tak jsme si našli prostory, kde bychom mohli zkoušet. A zkoušíme sice v zámku pravidelně každý čtvrtek, no a navíc k nám ještě přibyl saxofon, klarinet a kytara. Orchestr tedy v tomto roce slaví krásné jubileum. Tak za chvíli tady začne koncert, kde se tomu výročí akobendu. Dneska to bude průřez těmi 10 lety, které jsou za námi, a to sice budou písně a skladby z našich nejoblíbenějších koncertů a komponovaných pořadů. Kombinace těchto nástrojů zněly a znějí velmi barvitě. A můžeme říci, že takové složení hudebních nástrojů, jako má akobend, je v České republice jedinečné. Skladby, napsané pro takto specifické složení orchestru, vlastně neexistují. Takže dirigentka Ivana aranžuje skladby, tak říkajíc na tělo, přímo jednotlivým hráčům. To také umožňuje pestrost jeho repertoáru. Neboť, jak už jste mohli na našich koncertech poznat, kromě barokních a klasických skladeb, hrajeme také skladby tanečního charakteru od argentinského tanga přes charleston, sambu, paso doble až k valcu nebo valčíku. A nesmíme také zapomenout na půvabné skladby severských zemí. Samozřejmě se to neobejde bez hostů, kromě akobendu, který se skládá z akordeonu, dechových nástrojů a kláves. S námi pravidelně vystupuje už naše dvorní zpěvačka, paní Marie Mašková. A další, který se k ní připojil a je v podstatě taky stálící našich koncertů, je Aleš Pirnos. Jsi krásná, vždycky zůstaneš živá granáta. Svou krásou už vidíš a ještě ti zbývá granáta. Dále tady na tomto koncertě se budou podílet i zpěváci právě z těch minulých komponovaných pořadů, tak bude to třeba pan Vašek Kaštovský, Milan Ryba a famózní klímkovická pěnice. No, tak já mám oblíbené všechny skladby, ale jako celý akobend se nejvíce těší na tu závěrečnou skladbu,
která je z našich severských zemí, Lord of the Dance. Jsou to oblíbené melodie z tohoto vlastně show Lord of the Dance, irské show. V minulosti nechal pan náměstek, pan Jakub Ubrucka, když ještě pracoval na úřadě v pozici místostarosty, zpracovat Centrem dopravního výzkumu studii, jakým způsobem by to město mělo řešit dopravu. A z toho závěru je snaha zpomalit dopravu prvky, které jsou vlastně dlouhodobé neboli stacionární a nevyžadují nějaký lidský faktor. Protože v současné době městská policie se snaží nebo začne měřit, tím bych možná upozornil řidiče, pokud nechtějí zbytečně platit, tak ať opravdu zpomalí. Je to jediný a možný způsob, jak řešit neukázněnost řidičů. Tak budou prvky, jako je kruhový objezd. Z té studie vzešlo, že by měly být tři v Klinkovicích. Jeden je již hotový, to je v centru města. Druhý je na příjezdu od Bílovce a třetí je u benzinky u Violy. Tohle to odhalila ta studie a doporučila městu se tím zabývat. Je tam plno jiných dalších prvků, ale tyhle ty v kruhovém objezdu, když se o nich bavíme, jsou jako jakýsi strategický výhled našeho města. Kruhový objezd při příjezdu od Bílovce se povedlo městu vyjednat ze společnosti Lidl, která v té lokalitě bude stavět obchod. A naší podmínkou bylo, aby se ten kruhový objezd řešil. Protože to je stavba kraje a ne povinnosti Lidl, tak to bylo velice těžké jednání, ale nakonec se nám povedlo s Lidlem dohodnout, že 50% kruhového objezdu zaplatí Moravskoslezský kraj, 25% kruhového objezdu zaplatí Lidl a 15% kruhového objezdu zaplatí město. Kdyby tam nebyla ta investice toho Lidlu, tak by nám to kraj nepostavil, protože to pro něho nedával smysl. Není to místo, kde by byly nějaké velké dopravní nehody, nějaké dopravní zácpy, ale tím, že tam vzniká ten obchod, tak je tam příležitost vlastně zkusit tu situaci vyřešit. Takže město Klinkovice, společnost Lidl a Moravskoslezský kraj podepsalo memorandum, neboli dohodu. Jakmile společnost Lidl zpracuje projekt do podrobnosti do stavebního povolení, neboli DUR DSP, tak bude vyčíslena cena toho kruhového objezdu a to memorandum se překlopí do smlouvy, kde budou vypočtené tyhle ty podíly procentní formou částky. Takže momentálně Lidl společnost má podanou žádost nebo chystá se podat žádost na územní souhlas a získání stavebního povolení. Ve chvíli, kdy to všechno bude, tak v té žádosti na ten územní souhlas už je ta podrobnost, o které jsem mluvil, takže se začne chystat ta smlouva mezi krajem, městem a společností Lidl. Pokud Lidl získá stavební povolení, a já myslím, že ho získá, že není žádný důvod, proč by ne, tak si myslím, že by mohl v roce 2025 zahájit stavbu jak obchodu, tak kruhového objezdu. Ale ten detail ještě zpřesním, nevím, jestli je to nebo není pro tu společnost reálné, jestli třeba nezačne už třeba 26 na jaře. Nechci se zbytečně mýlit. Takže to je druhý kruhový objezd. A tímto se s vámi loučím. Přeji vám krásné jarní dny. Na viděnou.